Mladí radnězičí hasiči se snaží, seč můžou, věřte či nevěřte, nejmladší jsou 4 roky a to už je pěkný výkon takhle kroutit hadicema. Věříme, že všichni ty, kteří stojí na druhém břehu od vás, budou pokračovateli té dobré tradice radnězických hasičů, že udrží to, co zde teďko děláme a že se nemusíme bát o to, že sbor dobrovolných hasičů nemá postaráno o budoucnost. Počinuli. Blázním a sér.
se napili z dlaní. Ubýval úst, kam chodívala pravdu, voda si na to vzpomíná, voda je krásná, voda má, voda má, voda má, voda má. Přiveďte koně braného, jak ta voda je smutná, voda má.